Jo, je to milý, jsme rádi, moc si toho vážíme. Já teda úplně ne, tak asi myslím na to, co souvisí s těmi posledními zprávami za posledních 14 dnů, ale konkrétně teda moc nevím, jsem si říkala. Co? Máme takový vážný téma, takový těžký téma, no. Tak jak z tohohle udělat jako vtipnou show, to uvidíme. No určitě, tak jako to naše téma, takový to filantropický mě zajímá, protože pan Kraus je docela aktivní v tomhle směru, tak doufám, že si o tom promluvíme společně. Já rozhodně mám trému. Já ne. Děkuji. Děkujeme.